V Blanenském Oblásku, tedy Domě dětí a mládeže Blansko, probíhá celoročně bezpočet kurzů a kroužků sportovních, hudebních, výukových, rukodělných a třeba i výtvarných. V sobotu 21. ledna jsme se zúčastnili výtvarného programu pro děti s názvem Malování na sklo. Ten vedla paní Marcela Procházková. Paní Procházková, pro koho je dnešní akce určena? Tak dnešní akce je určena především pro děti od 6 do 15 let, aby se naučili malovat s barvičkama na sklo, aby se seznámili s netradičníma technikama výtvarnýma. Je rozdíl mezi malování normálním a malování na sklo? No, myslím si, že je to náročnější technika, že už je tam potřeba trochu víc té trpělivosti a fantazie. Těch technik malování na sklo je určitě více. Dnešní den děti se učí jedné nebo více technik? Děti se seznamují s více technikami. Myslím si, že už s takovou tou známější z Window Colors a pak malují vitrážními barvičkami, malují na kořenky a ještě se seznámili s jednou, což je vlastně vybarvování takovými gelovými pery na sklo. To málo který dítě tady tuhle techniku zná. Barunko, jak se ti tady líbí a jak se ti maluje? No tak mně se tady líbí celkem dobře a maluje se mě dobře, tak je to pěkný, no. A maluješ i doma? Jo, mě to strašně baví. To je moje záliba. Jej, to je krásný, můžu se tě zeptat, co maluješ? Stromeček. A to je vánoční stromeček? Mhm. A malování se ti líbí? Mhm. Tady se dívám, je krásný obrázek, to je medvídek. A když se ten obrázek domaluje, tak se s tím obrázkem potom dělá co? Nalepí si to na okno. Ono to pak hezky vypadá. A doma si maluješ taky a taky si lepíš na okno? Jo. Je o toto malování z řad dětí velký zájem? Je o to velký zájem, protože přihlásilo se mě původně 10 dětí, dneska jich mám tady 16, takže mě neplánovaně přišlo navíc dětí, ale jako já jsem ráda, že o to mají děti zájem, že takhle ty techniky vejdou do povědomosti víc. A budete v těchto akcích pokračovat i nadále? No určitě. Už máme na jarní prázdniny naplánované různé akce se zaměřeným výtvarným, ať je to hrníčková dílna, nebo je to batikování v Oblásku a právě, že už jsme to rozšířili i o klienty z řad dospělých vlastně. Budeme plánovat i pro dospělé, protože se nás ptají maminky na malování na hedvábí, na drátkování, takže určitě. Takže vám přeji, aby se vám dobře malovalo. Děkuji.